Čváha, já nazdar, já jsem Lord Rohlík a sedím si tu na levičce. Ne, vítám vás u dalšího Let's Play ze hry Assassin's Creed. A my se dneska vydáme teda do dalšího města, kterým bude Jeruzalém, pokud se nepletu. Slavné město tří náboženství. Kde se míchají tak, tři náboženství. Židovství, islám i křesťanství. Pro všechny tři náboženství je to posvátné město. A proto o něj probíhaly takový dlouhý léta křižácký války, protože se právě křesťani s muslimama o tohleto město neustále přetahovali a tak to skončilo opravdu ošklivým, velice špatným krveprolitím. A právě do tohoto města my se vydáváme právě dnes. I feel disturbance in the force. Tak, doufám, že cesta bude krásně ubíhat. Bude krásně rovňoučká, nebude trnitá ani kamenitá. A koníček bude pořádně napojený, odpočatý i nakrmený. Což je zajímavé, že ty koně vlastně v těch hrách vůbec nepotřebují jíst ani pít. Vy se o ně vlastně vůbec se musíte starat. To je nějaký podezřelý. Tak. A my se vydáváme teda dál a dál. Co se světa Assassin's Creed týče, tak novinky moc nejsou. Akorát byl potvrzený, že Assassin's Creed Unity, který vyjde, je to Unity? Nebo něco, nějaký takovýhle šílený název, to má bez číslovky. Vyjde na jako tu novou generaci konzolí, takže Xbox One a PlayStation 4. A bude to z období francouzské revoluce. Na což jsem docela zvědavý. Ale jak jsem už říkal, jako dost mi to nesedí na tu Desmondovu krevní linii. Jo, takže uvidíme, jak to tam bude ošetřený. Možná to bude nějaký jeho bratranec ze šestého kolena. A potkáme se tam i s postavama z Assassina trojky třeba. Nebo tak něco. No a na starou generaci konzolí, teda starou, no. Tu, co je momentálně na co je momentálně asi ve většině obýváku, takže Xbox 360 a PlayStation 3. Těžko říct, jestli i Nintendo Wii U, protože Ubisoft se od téhle konzole začal poslední dobu dosti distancovat. Tak uvidím, tak na to vyjde další hra Assassin's Creed, u který snad nebylo zveřejněný jméno a vůbec nic. Pokud se pletu, tak mě samozřejmě můžete opravit. Ale myslím, že opravdu toho nového Assassina na tuhle generaci konzolí nic oznámený takovýho není. Když je možný, že mi něco uteklo, ale zrovna u takovýhle série, myslím, že to dost dobře možný není. Takže na to se můžeme těšit už tenhle podzim. Což bude teda hodně nabitej jako novejma hrama. Protože samozřejmě mají být nový, má být nový díl Call of Duty, že jo, mají být Assassini nový a další super hry, na který se těšíme, plus E3 samozřejmě přinese určitě něco dalšího novýho super. Jeruzalém. Dobrý, jdeme správně do Jeruzaléma. Ale kudy? O, to byl veliký křižák. Nemyšleno pavoukově. Utíkej na koni, no, hurá. Takže se rozhodl přeskočit. Takže na E3 jsem opravdu zvědavý, protože by měla být nabitá. Měli bychom se dozvědět, co za to Halo nám teda letos vyjde. Proč mám dojem, že se furt vzdaluju od toho svého cíle? To je tak, no, tady je ta mapa blbě rozvržená. Jo.
Asi, že se vzdaluju. Takže... novýho Halo se máme dozvědět. Epic má připraveno na nějakou novou IP. A další, jo. Takže to jako, tenhle podzim bude hodně... hodně nabité. Jako podivu docela i léto. Protože v květnu už teďkon má vyjít. Na, aspoň na konzolích teda to léto. Vyjde Elder Scrolls Online. Což bude jako MMOčko. Což není zrovna moc jako vyzkoušený formát na konzolích. Upřímně řečeno, tady snad vyšlo jen to Defiance, který ne příliš dobře funguje podle mě. Ale Bůh ví, jak to bude právě se starýma svědkama. Ale podle všeho by to mohlo jako fungovat, no, ale uvidíme. Koníku, hezky v klidu, až teď se rozvěhni. Tak. A já se potřebuji dostat tamhle nahoru. Kudy? Kudy? Do Jeruzaléma tudy. Ok, tak jdeme tudy. Budeme věřit teda cestičce. A cedulce. No, takže tam, kde jsme byli před chvilkou vlastně. No. Teď nám vlastně vyjde v květnu ještě i nový Wolfenstein. Což je taky návrat velký značky. Upřímně se ho docela bojím, protože vypadá to samozřejmě správňácky oldschoolově, takže tam můžete mít takový šilnost, jakože vezmete dvě sniperky do rukou a prostě s tím jdete a pálíte, ale zase na druhou stranu z pohledu dnešních stříleček, no nevím, jestli to nebude jako až moc, jo. Stejně jako například Duke Nukem Forever, ten taky přinesl takovýhle prvky, ale bylo to prostě až moc a prostě naopak některý klasický prvky, který hráči chtěli, aby se vrátili, tak se nevrátili vůbec, takže to bylo docela smutný návrat, no. Takže myslím, že letos se opravdu nemusíme bát si něco zahrát. Další zajímavostí je, že ve stejnou dobu jako u nás vyjde Xbox One i v Číně, což je samozřejmě, můžete si říct, obrovský trh a jako to, ale zase si vemte, kolik lidí si tam tu konzoli asi koupí. To je prostě taková otázka, no. Rozhodně asi víc než v Čechách, to je jistý, ale to číslo asi nebude taky nějaký závratný, protože považovat Čínu... wow, proč mi ten kůň nejede? Za nějakou... jako bohatou zemi v rámci toho, jakože rodina si kupuje spotřební zboží, tak myslím bohatou, tak, nebo zábavní elektroniku, tak to si opravdu nemyslím, že by Čína v tomhle zrovna bořila rekordy. I když je pravdu, že hráčů je tam jako hodně, ale těžko říct, jako jestli zrovna takovejhle, konzolových, no. Uvidíme. No. A my už se konečně blížíme do města, takže já můžu přestat kecat. Wow, tady to vypadá na pěkný souboj. Tak pojďte. Au. Tak jo, no, tak si vás vezmeme takhle counterama, no, nebude to. Au, to bylo dobrý, to se ti povedlo, kámo. Tak zautočte někdo. Šups, a je z tebe sekana. Tak z tebe taky sekana. Z tebe udělám párek, třeba vídeňský. A z tebe třeba frankfurtskou klobásu. Tak. Rád jsem pomohl, šéfe. Tamhle toho pána asi bolí bříško. Už ho nebolí, to je dobře. Už usnul a spinka.
Chcete tam jít knězema schovaný mezi nima, anebo tam chcete jít hezky schovaný mezi mnichama? Prosím, vem nás tady parkourem. Já věděl, že jste takový lidi. Klidnej a tajný průchod to vám nic neříká, vy chcete všechno strašně uspěchávat. To je jasný. Ale že ty strážní nenapadne jako zvednout hlavu, to je fakt divný. Tak. A na to Assassin's Creed Unity dokonce vyšel už jako teaser, a neboli úplně nejkratší možná ukázka. Běž pryč, nikdo ti s tebou tady nechce hrát. Opravdu vtipný obrázek neviditelnosti. Jak si mě všimnul? No to už je teď jedno, on už si teď nevšimne ničeho. Skoč, chyť se. Dobrý. Ale musím uznat, že jako už se těším zase vylíst na nějakou... Asi jako kostely ve středověku v Jeruzalémě měly nějaký ochranný štít, když si všimnete, proti ptačímu trusu. No a teď nevím, co jsem chtěl říct. Jo, že se těším, až si vylezu zase na nějakou pořádnou historickou budovu a nebude to nějaká dřevostavba v Bostonu nebo podobně. To bude opravdu zase o něčím jiným. Doufám, že Assassin nezapomene zase plavat, protože to by bylo smutný, kdyby evropský Assassin neuměl plavat, to by se mi moc nelíbilo. Nebo ne plavat, líst po stromech, tak to jsem chtěl říct. Když pochybuji, že v revoluční Paříži byl strom, na který by se dalo vylíst. Když zajímavý by to bylo. Tak, tady máme rovnou něco, co se můžeme... Ne, to necháme bejt. Skočíme si tamhle na úřad. Ježiš, nikdo není na tebe zvědavej, žebračko. Já vím. V Jeruzalémě prostě nefungují ty sociální sítě a podobné věci. Šup, to bylo chytrý. Proskočit někomu obchodňákem. To ho určitě potěšilo. Tak, vylezeme nahoru. Dneska asi moc... Ach jo, chtěl jsem po něm hodit kudlu a neúspěšně. Teď mu zdrhnu. On mě nebude vědět, když budu určitě nahoře na tom. Ale můžu zachránit zase nějakého občánka, takže abychom měli i kvótu bojování splněnou, tak ho půjdeme osvobodit v dnešním díle. A v příštím se zase podíváme na vraždu. Jak už bývá naším dobrým zvykem. Já bych chtěl ale synchronizovat, ne, Eagle Eye, díky. Tak, jinak už mám docela vymyšlený, o čem bude video za 2000 odběratelů. Takže to se máte na co těšit. Krtečci je online. Super, máme další bodík do našeho života, což se hodí. No a jednou z hlavních věcí, co v tom videu bude vlastně něco pro vás. Tady mi to píše, jako, že bych někde měl vidět občana v nouzi. A já tu žádný občana v nouzi nevidím. Tady taky není. Že by tady třeba. Aha. Dobře. Wow. Tohle je úplně nová verze ignorance. Tak. Rádo se stalo. Tak tohle jste moc boje neviděli, to je pravda. To jste viděli spíš
solíčko pro mě a mou... pro mě a mou čepel. Tak jdeme do byru. Protože já jsem takový hodný, poslušný asasínek a vždycky a hlavně poslušně plním rozkazy mých nadřízených. Nikdy si je neupravuju po svém a už vůbec nikdy se jim nepříčím. Tak. A zase nás čeká rozhovor. Your presence here deprives me of both. What do you want? Al-Muallim has asked that you perform some menial task in an effort to redeem yourself. So be out with it. Tell me what you can about the one they call Talal. It is your duty to locate and assassinate the man, Altair, not mine. You'd do well to assist me. His death benefits the entire land. Do you deny his death benefits you as well? Such things do not concern you. Your actions very much concern me. Then don't help me. I'll find him myself. Wait, wait. It won't do having you stumble about the city like a blind man. Better you know where to begin your search. I'm listening. I can think of three places. South of here in the markets that line the border between the Muslim and Jewish districts. To the north near the mosque of this district, and east in front of St. Anne's Church. Close to the Barbariha gate. Is that everything? It's enough to get you started, and more than you deserve. No a ta právě to třetí náboženství, nebo židovství, se o Jeruzalém vlastně pere teď. Když to vezmu jako kolem a kolem, tak se o něj pere právě teď. A já si zajdu ještě sem. A potom budu o těch věží tady moc není. A zase se mi nechce to s váma procházet celý, takže... A tady slyším někdo, že chce pomoct. Nějaký hamburger nebo tak něco. No tady. Zkusíme to provést jako minule. Schválně. Dobrý, teď už to neprošlo, teď už si zabojujeme. Hlavně to na sebe hezky navázat. Aby to vypadalo drsnic, než to je. Tak dát jim šanci a naději, že to bude vypadat jako, že jsem i porazitelný a pak ho zapíchnou, to je... Ještě někdo? Umři. Nemáš záč. Tak. Teď rychle pryč odsaď, než přiběhnou další stráže a všimnou si mě. Kam jsem to měl namířeno? Sám na ten viewpoint. Takže 28 metrů? To je kolmo vzhůru, ne? This is terrible. No tak si měl jim na pomoc, ty rýbl. Nemusí mít cíl v horní polovině těla. To určitě. Tohle je 28 metrů, jo. To je 16, 14, 13, 12, 11, 10. Nech mě. Nikdo není na tebe zvědavý. Vylezu tady na to a ty už mě neuvidíš, pak ti se schovám do kupky sena a ty mě neuvidíš dvakrát. O, kdyby mě chtěl vidět dvakrát, tak se musí pořádně opít. No, on si možná vidí, že... On myslí, že je opilej, když vidí chlápka v bílým. Jak leze po barácích. A bych si řekl, že delírko jako prase. Místo bílých myšek vidím Altaira. No, dnešní hráči to nemají lehký. To je dneska zástupy lidí online. Co se děje? Nějaká speciální událost? Ale tady je pickpocket. To je pěkný. Tady je další safe citizen. Tak jdeme na to. Tyhle ty jako mise na tu vraždu, to si chci nechat na příště společně s tou vraždou, ať máme pořádně nabitý ten díl pro příště, ale
Sráč. Tyjo, tomu se říká... Tomu se říká teda pořádná férovka, jako. Tak. Au. Hele, ho zkusím chytnout. A hodit tady do klobás, nebo co to je. To máš, a je to automaticky instantně zabije. Tak. Šup, do nohy, šup, do břicha. Šup, konec. Ještě nechci se mnou mluvit, to ještě někde. Tak ať mě někdo najde, já ho zabiju a budu anonymně rychlejc než tohle. Jako nechci tady lítat potom po všech čertech. Stát se anonymním, no tak pojď. Au. Au, ajs. Jo, tamhle je zakopaný pes, jasně. Au. Dobře, takže tebe sundám takhle. A pro tebe si vylezu. Umřeš, dole. Já ti neutíkám, já tady na tebe čekám. Au, au. A teď pojď, pojď za mnou dolů. Super. Tak. Jo, jo, už tě nikdo neohrozí, brácho. Plácnem si na to, ne? Ne, ne, nechci si plácnout. Jsi teda pěkný suchar. Neither. Jistě tvých služeb někdy využij. Že bychom si zkusili ještě sem na tenhle ten viewpoint vylíst. V oblasti určitě bude i nějaký ten šikanovaný občan. Asi nebude. Tady je to asi chráněný. Tady to musím asi projít kolem a kolem. A nebo si vybrat jiný místo. Třeba tohle bude určitě přístupnější. Tam to vypadá na díl. Takže 103 metrů. A jsme za chviličku. Kolik, co je to 100 metrů v dnešních městech? To je jedna ulice. Ani ne. Jedna kratší ulice. He's running so fast. Jo, jo, jako vítr, jako vítr. Říkejte mi Flash. Přitom to vypadá, že bychom Altaira dokázali předběhnout úplně s přehledem. Ale zase je nutno brát v úvahu, že on má prostě tu super těžkou... Chytej. Půjde tě bříška? To je vlastně novinka. To máme ve výbavě čerstvě. Ty mi asi nedovolili na to jen tak vylíst. Adam. To chce vylíst asi na tamhletu budovu. Ano, tady je velice realistická. Do mě zase špehuje. Přeskočíš to? Jsi frajer. Že o tobě vůbec pochybuji, já nechápu. Nechápu, jak si to můžu dovolit. Come no further. Aha, tady je. Lezu na opačnou stranu, kámo. Tomu se nechci povídat. Ještě, že jsi levej. Už po mně pátrá. No, a snad mě nevypátrá. Ale dokážeš se Altaire chytnout tohle okýnka, protože já jinak nevidím možnost, že by ses tu chytil něčeho jiného. Chytej. Problém vyřešen. Jo, tady jasně, tady jsou tyhle koberečky, co to vypadá. Vypadá to jako koberečky, ale koberečky to nejsou. Jsou to výstupečky. Tyjo, přesně na to jo. Tyjo, to jsem malý frajer. Tak pojď.
hezky. Jeden pěkný záběr. Krásný to výhled z kulaté věže. Z kulaté věže. Tak, jak dlouho natáčíme? 25 minut cca. Těžko říct, jak dlouho jsem si hrál za kamerou. Tím myslím, jako když bylo už spuštěné nahrávání, ale ještě jsem tam něco blbnul. Tak, my jdeme. Tady zachrání dalšího nebohýho občana. I have your hamburger! To by mě naštvalo. To byla teda nehorázná šikana. Kdyby na mě někdo řval I have your hamburger. Tyjo, a není to, když to řekne ženský sexuální obtěžování. I have your hamburger! No já to nejsem. Dobře, chci se prát. Tak pojď. Jo, chytněte mi ho, chlapi, to je frajeřina. Tru. Tak jo, tak já vylezu ještě na tohleto a ze zhora se s vámi rozloučím. Takže, kudy se na to asi vyleze? Takže já to vezmu tudy. Help. Wow, já jí právě zachránil život, anebo někomu poblíž a pak se na mě řve, že jsem někoho zrovna zabil. Tomu se říká teda vděčnost. Wow, kill the Christian King and his army of bla bla bla. No, ten se s tím nepáře. Čus. Going to cause trouble. Musí být někdo jiný. Já žádný trouble nedělám. Já jsem hodnej. Já v podstatě chci mír a lásku pro všechny. Včetně islámského vůdce i... Děkuju. Synchronizuj. A já se s váma rozloučím, takže se mějte krásně, skládejte básně a v příštím díle našeho let's play ze hry Assassin's Creed se uvidíme u vraždy dalšího nějakého vysokého představitele a sbírání důkazů proti němu. Takže mějte se!